rekonstrukce středověkých hradeb v nejstarší části města. Na pozdní radnice si veřejně stěžuje majitel domu pod hradbami Robert Němeček. Přestěžuje na posudek, že je zeď v havarijním stavu, s její obnovou tamní magistrát nepočítal. Robert Němeček se obává toho, aby zeď za jeho domem neskončila stejně jako tam v jiné části hradeb, která se na konci března sesunula a zavalila auta. To, že zde je bezprostřední ohrožení, to je jako si na první pohled vidět. Čili lidé se sem bojí chodit. Jsou to Potěmkinovy vesnice, čili to, co má vidět veřejnost, je ve velmi dobrém stavu. To, co veřejnost nevidí, tak to vypadá tak, jak vypadá. Stav zdi se podle majitele domu ještě víc zhoršil poté, co nad ní začala jezdit stavební technika, se kterou dělníci pracují na opravách výše položených hradeb. Že obavy ze zborcení nejsou zbytečné, Robert Němeček dokládá posudkem statika. Rozhodně bych doporučil tu zeď opravit, protože se domnívám, že nelze relevantně předpovědět jejich chování. Magistrát, který do rekonstrukce hradeb na jižní straně města investuje 54 milionů korun, tvrdí, že zeď za domem pana Němečka byla opravovaná v roce 2002. Že by záměrně neinvestoval v místech, kam není vidět, odmítá. Statiku zdi prověří. Podnět, který magistrát města Hradce Králové obdržel, opravdu poukazuje na havarijní stav této hradby, nicméně je to podnět, který nepochází od soudního znalce. Magistrát města se tímto bude zabývat na místním šetření, které proběhne v několika příštích dnech. Rekonstruované hradby chce město otevřít v září. Přemysl Šrámek, Česká televize, Hradec Králové. Což je v havarijním stavu zase.